Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za Piráty ze Sartosi. Byli jsme dlouho bez dílu, já se omlouvám, protože toho prostě bylo tak nějak víc a nebylo úplně kdy natáčet. A navíc po tom minulým dílu, který upřímně stál za prd, jsem tak z toho nějak byl úplně nic moc a nechtělo se mi nějak dál natáčet zrovna takhle jako rychle po sobě. Protože ten minulý díl, ten jsem nahrával hodinu a vzniklo z toho 28 docela, nebo 29, nebo jak dlouho to bylo, nic moc minut a ono to tady ve skutečnosti jako už moc není co dělat. Já jsem měl jednu chvíli moment, nebo dojem jsem měl, že hraju to oko víru, nakonec jsem dal teda, vlastně když jsme to začínali, říši smrtelníků kampaň, tu klasickou dlouhou a musím říct, že asi to byla chyba, protože tam aspoň byl nějaký závěr. Ono, teda všichni si stěžovali, že to bylo moc krátké, ta oko víru, ta kampaň, ale asi by mi to v tuhle chvíli vyhovovalo víc. Protože teď máme před sebou dlouhé dobývání a ničení a bojování, takové jako v podstatě, nevím, nějak asi ne extra zajímavé. Tady máme... My tady máme koho? To je Harganet? To je Harganet, ne? My jsme spolu ve válce s Harganet. My spolu ve válce nejsme, my dokonce obchodujeme, tak to je dobře, protože ta armáda mě tam trošku... Já myslím, že oni jsou úplně za nás rádi, vzhledem k tomu, že my zde dobíjíme jedno sídlo za druhým, respektive pleníme a oni jedno sídlo za druhým zabírají. Nejinak tomu bude ani teď, protože my zaútočíme zde. Počkej, ty nemáš věrnost. Koho jsem sakra myslel, že mu chybí věrnost teďka? Nevím, někomu dochází. Každopádně ty půjdeš sem. Jo, ten náš, máme tady našeho agenta? Nemáme, co? Nikde. Tady byl někde agent. Mě možná skapal. Ok, pocit, že jsem o něj přišel. Abych to mohl proklikat, ale to se by teďka asi úplně... Jo, tady? Ne. On myslím, že skončil. Možná skovaný není. Ok, skončil asi. Takže Aranessa nám zaútočí na tohle. Tam nejsou žádný hradby, nic. Jo. A já jsem myslel, že to bude bitva, ale ona to možná bitva nebude, helejte se. Sakra. Ale dáme to na bitvu, protože ty ztráty z automatiky jsou tak příšerný, že to radši dám bojovat a radši si tady zase posedím pár minutek při načítání, protože pak by nás to zdrželo zase při odklikávání kol, možná ještě déle. 30, bohové jsou nám nakloněni a zahájíme rozmisťování. Tak, kde pak máme nepřítele? Konečně no, opět po dlouhé době zpět na pláních tady norsky. Nebo na pláních severu. Dlouho jsme zde nebyli. Naposledy jsme zde bojovali právě za norskanské kmeny a já nevím, já mám docela rád ty otevřené planiny, ty bitvy na těch otevřených pláních, teda mnohem více než třeba na nějakých těch zalesněných mapách. To je takový... ne ani z hlediska, jako že by mě to nebavilo nebo nelíbilo, ale myslím si, že ta hra, že něco jakoby v rámci té hry mi ubírá tak nějak tu možnost si to... Už jsem si říkal, co to tam je za stíny a oni zmizeli. Že to není takový prostě, ta hra úplně, nevím no. Ty bitvy v těch džunglích jsou nepřehledný strašně, takže asi tak. Uděláme naše klasické rozmístění. Já vím, že já to furt rozmísťuju stejně a furt dokola a tohle, že to není úplně nějak asi extra zábavný, ale ono to funguje a co funguje, tak není třeba asi měnit, že jo? Myslím, že Američané mají takový přísloví, pokud to funguje, tak se to nemění. A já to mám rád. Nebo přijde mi to poměrně logický takovýhle přísloví. Nebo držet se podobných pouček. A nám přicházejí posily v podobě armády. Tady druhé, kterou rozmístíme zde. Takhle, aspoň teda zatím. Jo. A ono se to vůbec nerozmisťuje, protože tam asi došlo k blokaci terénu nebo co a... Ach jo. Zapte toho pitomýho mamuta. Oni mají dva momenty. Oni mají dva mamuty. Zastavíme palbu artilérie, Aranessa by mohla sejmout tohle, vy byste mohli sejmout tohle. Mamut je mrtev, to je mrtvo. Vypalte sem, vypojďte na něho, ten už zuří. Vypalte sem. Vypalte sem, vyběžte úplně. Wow, ty dostali těžce ale na frak. Co to tady bylo, šampioni? Bersekři. Dobrá, konec. Wow, OK, truchlivý děsové, přišli jsme o 2 jednotky truchlivých děsů, relativně. Čelní útok ve stylu zautoč a zapomeň, není dobrý nejen pro ty dělostřelci nic neudělali. Není dobrý nejen pro lehkou jízdu, ale je taky špatný pro truchlivý děsy. Já nechci spojovat, ale to je ten problém. Možná by mi to vyšlo líp, kdybych to dal automaticky tentokrát. moc se... Já už vím. Vím, proč pravý křídlo, nevím, proč levý, jestli ty berserkři jsou opravdu takhle silní, ale pravý křídlo, tam byli proslulí kožení vlci, nebo mlžní stopaři, firmští válečníci s hodností 9. Tak jo, to dává smysl. Ty 2 jednotky jsou docela dost rozbitý, to se mi nelíbí. Dáme to, kolik máme peněz? Dáme to vyplenit a pak to srovnáme se zemí. Dobrá, Aranessa se nám tady začne doplňovat. Proč oni jsou doplněný? Oni jsou doplněný. Jo, tady máme agenta, on tady byl, on nebyl celou dobu, on byl schovaný, já viděl, že je schovaný. Já viděl, že tady je. Nemůže se hýbat, škoda. Tak jo. Tebe taky dáme do postavení, ať nestrácíš síly, takže nakonec, jako v podstatě jsme bez ztrát. Wow, OK, to je divný, ale dobře. 10 000 to je moc, 10 000 to je stejně moc a to je všechno taky moc. Všechno stojí 10 000, wow. Tohle stojí 8 000, to už je lepší. OK. Chceme to utratit? Proč ne, hele, když už stojíme. Rychlost zapalování ztrát, to by se ti teoreticky hodilo. Můžeš dělat ještě, můžeš teda ještě něco jiného, ne, to už máš všechno. Tohle můžeš, okej, a proč ne? A proč ne? Vždyť je to v pohodě. Tak, když jsme zase utratili všechno, co jsme si získali, tak jsme utratili. Tím pádem to jsme asi dokončili tady to kolo. My tady probíhá, jo, tady máme nízkou vědnost, tady je on, okej, já viděl, že to je někde s dvěma armádama. Tady doděláme ty skaveny, tady těch bitev, wow, tady bude moc verbovat, úplně easy peasy, tady je taky velká bitva, to musou proběhnout teďka. Ono, když bojujou skaveni a Tomb Kings, to jsou masakry, to jsou hrozný masakry. Jejich požadavky platby a chtějí obrané spojenství jsou ve válce s hrabaty a... Což to, já to klidně vezmu, tam není o to problém. Protože my jsme ve válce skoro se všema teďka, ale horší je, že nechci, aby mi to když tak poškodilo vztahy s těma, se kterýma chci, abych měl lepší vztahy. I když tam než na vztazích záleží spíš na tými spolehlivosti, která je teďka extrémně nízká, takže musím čekat, až se zase dostane trošku nahoru. Teď já nevím teda upřímně, jestli mi to, že uzavřu s někým smlouvu, jestli to zvedne třeba, jestli tam je něco nebo ne. Nebo prostě musím jenom čekat, asi musím čekat jenom. A zase na druhou stranu nechci s nimi jít do spojenství, pak jim musím jít na pomoc, určitě budou válčit s hrabaty nebo tady s knížaty pohraničníma, takže asi ne, hele. No, Sigmar mě zatrať, to je pozdě, hele, ten už mě zatratil, myslím, že. Tak, tady se pokoušel blokovat armádu, no to jdeš taky s křížkem po funuse. Úkladná vražda neúspěch, tak to je taky to a věrnost nízká, tady taky, ok. A mořský urchin, jo, to my jsme ji vyhodili, protože měla... nízkou věrnost. Věrnost nízkou věrnost 4, že jo? L-půl stěžeň. No L-půl stěžeň si ji může maximálně tak nahonit takzvaně na Muleconovi asi. Leda, že bychom vyjeli proti Muleconovi a zkusili ho dobít. Já zase nechci nechávat to sídlo bez obrany, to je ten problém, tyjo, za ty piráty je to tady docela takový... Jako obrana tady je nějaká, ale to je prostě, to se neubrání plný armádě nějakého dobrýho hrdiny. A toho bychom potřebovali někoho porazit, sakryš. Tady nikdo nám snad nehrozí, leda, že by na nás kultroskoší zautočil, což snad ne, když máme spolu tak dobrý vztahy. Kolik máme? 163, to se stát asi nemůže, že jo. Pojďme teda vyjet a uvidíme, snad se... Nebudu dávat pochodový nebo... To rychlejší postavení, protože to nechci. Jo, a to sídlo nám zabrali. To sídlo jsem chtěl zabrat já, vy. Že já to potřebuju, co? Vládí následující počet provincií, to je velký, vlastně 8, že jo. Jako... Já to můžu dělat tím spojenectvím, takže buď přímým vlastnictvím nebo prostřednictvím vazalství a vojenského spojenectví. Takže jakmile dosáhneme toho vojenského spojenectví, tak jsme, myslím, že za vodou, relativně až na tu Norsku. Jinak všechno máme, až na tyhle 4 sídla a tu Norsku a tu jednu provincii. Takže my teoreticky jako válčit úplně nemusíme, to znamená ty armády, když my máme nízkou věrnost, no. Ups, a my máme tady ještě navíc nepovolený vstup vojsk, no my můžeme mít tady z téhle strany, když už bychom chtěli teda. Pojďme se přesunout asi, my nemůžeme takhle vyjít, ok. Jako takhle sem, dobrá, tak pojďme vyjít pryč, uvidíme. Rose Hawkins. Desítkovej a ona je 9. Zaběž ho. 41% šance, zkus to, hele. Úspěch, no vidíš to. Odvážnému štěstí přeje. Občas. zraníme a Beatrice, tady jsou, tady ty máš 12 level a tady je 4kovej a 22kovej. Toho 22kovýho asi nedáš, tak zkusím aspoň toho 4kovýho. Výborně, výborně, výborně. Tak, Bones McDonald to zničí, to už dáme automaticky. Hele, počkej, on má pasivní regenerace. To dáme na nějakou pěchotu, protože ty dostávají nejvíc záhul a dáme i na ně tohle, protože jsou v čele vždycky, tak to se hodí. 15 ztraceno, s tím jsem ochoten žít. Stejně mi nic jiného nezbývá. Pojďme dát tohle. Smrtící vítr, kletba času je moc pěkná, pojďme dát tohle. Tady máme dvě armády chaosu, to je nepříjemné, tady máme, jak se jmenuje, Throgga. My musíme stejně sem ještě. Já nechci překračovat tohle sto, protože my bychom se museli střetnout s nima, což je docela nepříjemné. Pojďme tedy zpátky se dostat. Výhoda... Jo, ty se nemůžeš hejbat. Tak se posuneme aspoň takhle, lehce. My můžeme dělat nájezd, ale to nám nic asi nepřidá, mám takový pocit, co? No jasně. Veřejný pořád... Přidám to něco kromě peněz? Ne, nic. OK, dobrá. Tady počkáme. Jo, a provedeme ten obřad za penízky. Jo, dobrý, a jsme zase lehce v plusu, 17 500. Hele, jako ty tebí elfové by to tady mohli tak... Ježíš, tady jsou ještě dvě sídla, ty krásu, kam to až zasahuje, to jejich... A tady další chaos, do prkínka. Si musíme vyhnout, já s tím úplně válčit nechci. Kolik sídel, Norsko? 12 sídel, ne, počkej, to nejste vy. Vy jste nahoře? Ne, kde jste? Vás přejel? Nepřejel, kde jste? Tam jste se schoval, tady. 12 sídel, no vidíš to, 12 sídel. Ježiš, kde mají 12 sídel? Wow, cože, oni mají... Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. Dobrá, a kde jsou ty dvě další sídla? Ne, what the f... OK, tak to bude sranda. To bude teda sranda, než se tam dostaneme. Plovoucí zásoby a posilme čelní linie, jako vždy. The ever chosen himself, Archaon, has been sighted. Jo, OK, Archaon, útok na jednotky. Cože? Mu se podařilo zaútočit na jednotky. OK. Au. Kolik se tady sešlo těch norskanských agentů? Už to zabral. Teď čeká ty krásce z toho Harganetu. 10,000 lashes. To nemůžeme. To nemůžeme, dobrá. Tak pojďme pryč. Tady je Archaon. Tak tomu se vyhneme, s tím válčit jako úplně nemusíme, že jo, to pro nás není... ne, my to nemáme za cíl. OK, takže... Hele, Archaone, sorry kámo, ale my spolu válčit nemusíme. Sorry, no sorry. My potřebujeme Grelingu v sněm a... Jo, no možná bychom to měli vzít přes Hadí Molo. Když to vezmeme zase zpátky, tak můžeme vzít tyhle dvě sídla, pak vjet sem a pokračovat dále na tyhle dvě sídla. To by asi dávalo smysl celkem, co? Admiral, move or get the lash. Tak. Rozbíjte tábor, zde přespíme. V této nehostinné krajině. A Rose Hawkins tady zabila Chrisu. Dobrá, tady máme další krysu. Ta krysa je... Jo, to je ten morovej ten, to je jejich obřad. Jsem si říkal, proč to má level. Hm. Můžeme ho zabít. Tak a diplomacie ještě. Diplomacie. Já jsem si jednal dohodu o přístupu vojenských sil pro ty bandity Bernhofovi. Protože furt otravovali, tak proč ne? S kým chceme? S Kultem rozkuší by to bylo asi ideální, co? Nebo s Malekitem. Kdo vlastní? Hele, kdo vlastní Lotern? Kult rozkoší. Tak, kult rozkoší to bude. Ale přestože máme... Hele, máme střední, ale spolehlivost, sakra. Je jako upřímně, jestli to nepůjde diplomaticky, tak na to kašlu. Fakt, že jestli to nepůjde diplomaticky, tak na to kašlu. Protože to by bylo tak na strašně dlouho to dobít všechno, že asi to... to se mi asi nechce ani. Stále nechce, no. A máme dobrý vztah, klesá teda. Co kdybychom jí dali dárek? Nabídnout platbu, malý dárek jí dáme. Tak. Immediately, ok, takže jo. Doufám, že Malekit nebude žádlit. A jo, tebe máme zde. Tak pojď se podívat dál na moře a jo, to odklikneme zase. A možná, jestli se nebude dít něco zásadního, tak odkliknu aspoň dva díly. Dva díly? Dvě kola, aby jsme se někam šoupnuli zase. Ok, lesní elfové chtějí dohodu o neútočení. To, pánové, asi úplně přijmout nemůžu, protože vy vlastníte ten věkovitý dub a ten bych já celkem potřeboval. Když bych náhodou musel to nějak dobývat a bych měl udělat dohodu o neútočení, tak budu zase nespolehlivý, takže... Válečná smyčka chaosu byla rozprášená... neúspěch, ok. Já jsem řekl, že to přeskočím, co? Tak nic. Tak se nezadařilo, hele. Agent byl zničen nebo utekl? Vypadá to, že byl zničen. Hele, -3 tady je. Tady nám to nějak klesá. To není dobré. Co tady dole za armádu? Albram, to je hodně špatná armáda, taková. Ten Lašík je v provinci tady s tímhle, ok. Co kdybychom poslali Mulecona, teda na Mulecona i Benjamina, aby si zlepšil on. By asi šlo. A když jsme teda změnili plán ve smyslu toho, že nebudeme dobývat tuhle provinci, protože v podstatě asi nepotřebujeme. Tak se stáhneme. Beatrice Scott nám bude dělat průzkum. Já jsem mohl zautočit na ty agenty tady. A tak nic. Pochodové postavení. To bychom asi nemohli dávat táborový pak. Můžeš se ještě hýbat, ty? Nemůžeš. Dobrá, tak to posuneme. Dáme to na max. Jedeme na max, hele. Jedeme na max, protože... Ale ty můžeš jet v normálním. A můžeme dát teďka táborový? Nemůžeme už, jasně. To je logický. A on to pak doplní rychle, takže v pohodě. Takže to tady obejdeme takhle a to by šlo. Wulfrik chce smlouvu a já ji nechci, takže... Šmolík máš! My vlastně aspoň utečeme těm agentům takhle v tom pochodovém. Oni jsou pomalejší než my. Hlavně se někde nestřetnout s chaosáky, to úplně není... The beast's lash leaves your settlement in devastation, Admiral. I fear it may return to strike further havoc and carnage. Beatrice Scott získala -5 veřejný pořádek. Zraní způsobené zraní, obrana přizpojí. What? Jo, hele, a když tam pošlu armádu, tak ona bude schytávat tu. To jsem neskoušel ještě. Vypadá, že ne. +5. To by šlo. Tak, Benjamínku, pojď sem. A je. Jsme pomalí. Ona má už jenom 2? Prčic, to se zbouří zase ta armáda určitě. Není dobrý. Kolik to stojí? 5600. Za chvilku budeme mít nějaký prašule tady. Zdobí... A je chaos. To není dobrý, hele, to není dobrý, protože s nima bojovat nechci. To je 40kovej a to je 23kovej, no tak to si děláš srandu. A tohle... 38% šance, 14 zranění, tak jdeme na to, pojď. Yes! Beatrice. Když máš všechno tady. Máme ti zvířátko. Tak a jo, no to je blbé. Plná armáda, nezraněná. To mi kazí plány, takže jdeme zpět. Jdeme zpět a jdeme na normální postavení, protože se přepneme. Táborovýho doplníš jednotky, ty taky, to je všechno. Není, máme Rose Hawkins, tady ale nic není, postavit nic nechci. Tady bych mohl postavit, tady to bude opravit, okay. Aspoň tohle oprav a tu obranu oprava, tak, ok. Šíš slábne, pohybový dosah, tlačme, volení vojsk pro všechny pěchotní jednotky, posílá rezerv. Já nechci ale snížit pohyb teďka, nelítostný postup, to sedí. Nová technologie a wow, šílenec. Já jsem si to minulé nepřečetl, ale je přítomen v oblasti s vysokou mírou nákazy chaosu. A oni z toho makořej, ok. Ups, tak to je blbé. Wow, šajt. Zajímavá mechanika, dobrá. Pojď taky na moře už. Máme tady 2, s který můžeme porazit, což bude docela fajn, aspoň to trošku posílí tu věrnost. Ja, počkej, to jsi ty. Pojď. Ne. Tak. Nechci, aby tam zůstala ta naplánovaná cesta. Prve s tebou, ty jsi pomalejší. Kde je to sídlo tady? Těsně předtím zůstaneme. Tvůj kompas souhlasí, to je super, protože já souhlasím taky. Tady se opevníme, vytvoříme, rozbijeme tábor a... Jo, Grelingu s něm zničíme, pak možná rovnou vezmeme pevnost osudu. A pak to vezmeme tady okolo, asi uvidíme. Jinak to zřejmě nepůjde. Je to tady plný sil chaosu, armády chaosu se zde toulají a útočí na všechno, co se hne. Útok na jednotky úspěch. Ajajaj. Throgg nám tady... spoura. Throg nám tady prchá, ale Throg mě teda upřímně nezajímá. Jo, okay. Shipshape. Co tam je za obranu? Grelingu s ním je hlavní město, ale bez obrany. Pojďme zaútočit. To bude automatika. 49 ztrát, pojďme to vyplenit prvé. Potřebujeme penízky. A pojďme se posunout asi, když ještě můžeme se hejbat teda, o něco dále. Tebe teda vylepšíme. A pojďme dále, pojďme za to takhle. Protože Aranessa to dorazí. Příští kolo bychom... Možná, hele, tady je Throg, leze do hor. Mohli vzít i to... Jo, počkej, to není tohle sídlo. Pevnost osudu. Tam nejsou žádný ty, tam nejsou žádný armády. Já bych to mohl vzít, já bych je mohl rozdělit, že, ty armády. A jedna by šla sem a druhá sem. Hele, OK. Ne, počkej, to už bylo. Ne, to vlastně potřebuje někomu jinému. Ale znáte to, jak to chodí v hororových filmech, když rozdělíte... skupinu? No, všichni zemřou. Takže to radši asi tady zkoušet úplně nebudeme. Tady jsou skejveni. Ale válčíme s nima? Já myslím, že ne. Myslím, že ne. Ale to bychom se ubránili. To není problém. Pojďme vylepšit tohle. Asi jo. Má co nejsilnější armádu. Beatrice Scott by mohla tady už pořádně teda skautovat. Jo, nic nestavíme a frčíme dál. Richard slaný, výtrysk, povaleč. A jsme se s ním dlouho nehýbali. Tady jedou teda, tak to je blbý, no, pohybový dosah, rychlost, ok, shit. Jo, on mimochodem, teď jsem si teda všiml, že nemá žádný věci, ale my žádný věci už pro něj nemáme, teďka máme tady mosazný sekáček nějaký. Dáme mu, magické útoky mu dáme mu magické útoky. Tohle nemáme, tohle má. Tady máme něco, náklady na stavbu, příjmy z nájezdů, to nedělá. Bonus při boji proti velkým soupeřům plus 20. Hele kamaráde, to je asi všechno na prd, takže nic. Benjamin Drury. Tak, my se konečně tady odhodláme k souboji. Hele, počkej, prvé uděláme tohle, tady máme normální postavení. Věrnost 3 a 2 je opravdu... slabá, pojďme zaútočit. Zostaň už stát, děkuji. Jo, dobrý. Tak. To pojďme odkliknout. Tady budou větší ztráty, protože máme většinu obyčejných jednotek, velkých regimentů. Jasně. Kolik máme? Stále 3. A tady máme 5. Výborně. A pak si to prohodíte, hele. Jo? Pak si to prohodíte. Pojď doplnit tohle a to by dáme... Můžeme už pokročit tady v tomhle tom. Pojďme ho posunout. Trošku tak. Dále Rose, co s Rose? Rose by mohla tady sledovat tyhle krysáky. Se mi nelíbí ta armáda, hele, upřímně. Ta armáda se mi nelíbí, ta je velká. Moroví mnichové, bouřná havěť. To je hnusná armáda. Abychom se neubránili v sídlu teda tomuhle. Aranesso... Dobyto... 9 ztráta, srovnat se zemí. Děkuji. čtyřkovej, zab ho. Děkuji ti. Dobrá, vílo. Tak. Půjdeme kouzlech asi. Tady v okolí nikdo, nikdo není a tady, tady jsou chaosáci, My to ničíme. Tady to se zabírá. My jsme přijeli, zničili to, zabral to Harganet, zničili jsme to, zabral to Harganet, zničili jsme to, zabral to Harganet. Přijel chaos, zničil to, zničil to, teď zničí tohle pravděpodobně a teď to zase Harganet zabírá zpátky, no tak. To je bordel tady. Jo, a dlouho jsme se nepodívali na vysoká spolehlivost, no nekecejte. Na tohle kult rozkoší, okej, pojď, ne, vojenské spojenectví, pojď. Platby, nabídnout platbu. Nižší, jak nižší? Nižší, ani... Oni nechtějí všechny moje peníze, vy parchanti. Co chcete, s kým válčíte? S říší. Co kdybychom vyhlásili válku říši? Počkej, co kdybychom přidat se do války proti říši jak ven rozparovačů? S tím, že dáme vojenské spojenectví a že jim nabídneme ještě prachy. Oni to nechtějí normálně, to si dělají srandu. Aby to nebylo něco, jako bylo za... Aby to nebylo něco, jako bylo za ještěry, kdy... Jsme to nemohli vůbec dát, ale za ještěry to byl, myslím, že spíš jako bug, protože... Protože tam jsme měli celou hru v podstatě nízkou spolehlivost. Nebo velmi nízkou spolehlivost a nemohli jsme vůbec nic s nikým. Oběť Matlanovi, dobře, upíři Skan Molder, dobře. Jsou naštvaný. Počkej. A nešlo by aspoň... Nešlo by aspoň tohle? To nebude vyžadovat určitě takový... Oni nechtějí nic. No jsou možná moc silný, no. Jep, oni budou moc silný zase, to bude taková ta klasika. My jsme moc silní, my s váma nic nechceme. Pojďme sem. Pojďme prvé sem. Pak to vezmeme nahoru. Benjamine, Benjamine, vy zautočíte na tohle. Zase pohnou. OK. To je nějaké vyrovnanější, ale zranění způsobené střelbou, průrazné zranění, zdrad na střelce? Dáme to na ty lansty. Dáme to automaticky. Máme si věrnost. Budeme mít na 5, on má na 4, on nedostal bonusový. Tady máme další trpajzliky. Tak objedeme všechny tady asi, abychom jim zvedli to. Poslušnost. Peníze máme, tak to můžeme upravit. Beatrice Scott. Tohle máš kolik? To je 40kovej, ok. Tak pojďme pryč. A jo, no helejte se, časově jsme na tom asi tak nějak akorát, řekněme. Tady já budu muset to posunout sám zase mimo. Já jsem předtím, asi mezi minulým a tímhle dílem bylo asi 7 kol jsem odehrál. Tady to budu muset udělat minimálně stejně. Horší je tohle, no. Horší je to, že oni prostě nechtějí. A vypadá to, že... Co kdybychom se prostě přidali do války, protože říše myslím, že je absolutně KO. Co? Říše KO. Takže se přidáme do války proti říši a uvidíme, jak se jim to bude líbit. Hele, střední jenom, nejsou z toho zase tak. Jo, oni nechtějí, what? OK. No, s kým jsou spojenci? Se Skavenama? Utonouci, tak s nimi jsou spojenci, tak to mi teda... Počkej, tak se zkusíme spojit s utonoucem, jestli to půjde. Aspoň. The lady blessed me with this voice. So I said no. I think not. OK, tak to uděláme jinak. Jste s někým ve válce, s říší. Evidentně to nefunguje tak, jak bych chtěl. Nechtěj, dobrá. Tak to bude muset chvilku ještě asi setrvat. Já nevím, máme velmi vysokou spolehlivost už, nebo vysokou minimálně. Stále nechtěj, diplomacie nás zarazuje teďka, mně se to upřímně nechce pak všechno vybojovávat, protože těch sídel je spousta a to by znamenalo válku se spoustou z těch velkých frakcí a válka s kultem rozkoší znamená válka s Nagarondem a vzhledem tomu, že obě ty frakce jsou vlastně ty dvě nejsilnější frakce, které zde jsou. První, druhá, my jsme třetí, tak to by asi nebylo úplně ideální, tak nevím. Uvidíme, jak to dopadne, snad naši diplomaté budou schopni dojednat nějakou dohodu, abychom si my tři mohli rozdělit svět, to by bylo krásné. Pro dnešek to bude ale všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 Let's Play za Piráty ze Sartosi a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.